Máme tu podzim, tak co takhle si dát podzimní sérii? Chtěla bych vám tu během podzimu dát 15 podzimních receptů, které mám v oblibě. A dneska začneme s kořicovými rolkami. Ty jsem si tak zamilovala a musím taky říct, že nejsou tak složité, jak jsem si původně myslela. Na kynuté těsto budete potřebovat 500 g hladké mouky, 250 ml mléka, 1 kostku droždí, 2 žloutky, 80 g cukru krupice, 200 ml oleje a špetku soli. Na náplň budete potřebovat 150 g měkkého másla, 100 g cukru krupice a 3 rovné lžíce z kořice. A postup je následovný. Do vlažného mléka rozdrobit droždí, přidat trošku cukru a nechat vzejít kvásek. Z kvásku a ostatních surovin zpracovat těsto, jak jinak než robotem, a nechat hodinu kynout na teplém místě. Během čekání si připravit náplň. Vyknuté těsto pak rozválet a potřít s kořicovou náplní. Klidně na náplň můžete dát i jablka na kostičky. Já si plát těsta nakrájela a rulovala pak každou roličku zvlášť, ale lepší je si těsto zarolovat a až pak krájet rolky. Rolky pak dávat dostatečně od sebe na vymazaný plech a nechat půl až hodinu kynout pod utěrkou. Vykynuté rolky péct na 180 stupňů do zlatova. Po upečení je můžete ještě potřít rumem a máslem, anebo na ně můžete udělat polevu, ale já je mám ráda takto obyčejné bez polevy. Ta chuť a vůně je neskutečná. Video si uložte, rolky co nejdřív zkuste a pak rovnou recept zapište do svojí kuchařky, nebudete litovat.